Minulý týden jsme točili video o bílých a barevných brýlích. A dneska jsem viděl na YouTube jednoho optika, který měl takové stejné brýle, jako mám já, podobnou čočku, jako mám tady v ruce, a říkal, že to blokuje modrou vlnovou dílku. Když ty brýle jsou čiré, nemůžou blokovat modrou, protože to byste museli vidět nádech do žluta nebo do oranžova. A teď předneseme důkaz, protože minule jsem zapomněl, že tady zářivku vlastně jednu máme. Takže zářivka vypadá takhle. Je to čárové spektrum a nás zajímají ty modré, respektive ty fialové, tady ten krátký a tady ten modrý ve 420 a potom ještě kolem 480 ten azurový. A když tam použijeme filtr, který by měl blokovat modrou, stejně jako čiré brýle mají. Doufám, že mi to nespadne. Tak to přiložím k tomu. A vidíte, že se nic nezmění. A když tady byl minulý týden jeden kluk, který měl barnery, tak ty barnery alespoň snížily tady tu první, ten první vyzařovací pík. Takže kdo má barner, brýle, tak ať je přinese a natočíme barner. A byl tady člověk, který měl Carl Zeiss a ty taky snížily. Takže ty jsou skvělé, jsou čiré, sice nepomůžou večer při zkvalitnění hladiny melatoninu, ale aspoň pomůžou ve dne proti zářivkám. Takže kdo má Barner nebo Carl Zeiss, přijďte, natočíme to, jak to odstraňuje, alespoň tady tu modrou, aby jsme taky mohli něco říct, že je pozitivní na práci. Takže Barner a Carl Zeiss přineste, změříme.